Já teď už pět let jenom lurkuju. Let's go. Je tady o něco víc lidí než tvoje top dono. Okej, takhle to vyzní mnohem líp. Kde byla loď? Tamhle až vzadu, že jo? Ta-da-da-da. Da-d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 a. Zníš to tak dobře jako Pavel, u čeho? Tak jdu si k***. To vůbec není pravda. Proč máme prostě tolik baterek? Já se nedivím, že není, já se nedivím, že není na tu planetu. My máme doslova asi 80 tyhle ty baterek, které jsou za docela pálku. Prostě někdo, o co v téhle hře jde? Dívej se a pochopíš to, je to důležitá hra za 10 euro, která má už miliardu prodaných kopií. Ptát se, o co v ní jde, jako ptát se, co jde, o co jde v Amogus. Prostě nejseš cool, když to nevíš, sorry. Už jsi mimo, mimo táč týhle generace. Tousel, dík za 44, Last Inglesy, dík za 23, Herbiku, dík za 47, Steroide, dík za 8. Hej, já nechápu, já tady normálně mám puštěnou klimu, ale je tady vedro jako veděla ta čepka, já mám chuť. Cítím, jak se potím. Potím se studeným potem. Potím se studeným potem. Potím se studeným potem. Já ztratil jsem svůj totem. OK. Přej kapslokem, jo, sundej si to triko. Prostě jo, Vojta, slyšel jsem, že po každém panáku se zdá čet rychlejší. Já vlastně nechci chlastat. Klimatizace v listopadu, no. Já ji mám celoročně, já mám ji v prosinci, v lednu i v únoru. Páč, tady je ta místnost, vzhledem k tomu, jak je odlučněná a jak je tady počítač, je to tady uzavřený, tak se tady strašně rychle zdvíhne teplota. No má je to vyřešit po otevřeným oknem, ale pak už nechceš po desátý řvát, aby si tady trolil sousedy. To není moc ekologický. No já to neguju tím, že nemám auto, víš co. Něco na tebe leze, ale ženská to není. Na mě ženská nikdy nelezla, vole, co si neodpracuješ, to nemáš. Třeba prostě ovladač. Má to Netflix tlačítko. Čím topíš v bytě? Topením. La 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 la. Kamo, co to je za emotikon v chatu, jak je tam ten zhrzelej sněhulák a dívá se na first chat. Vole, teďko regulérně. Tady nebudou lidi chtít napsat první zprávu, protože se budou bát, že se jim budete veřejně vysmívat. Chat, to je jako, to je celkem cringe. Může to smazat? Moc! Last Train Home má super dlouhý tutoriál, který nechci hrát na streamu, protože by u toho nikdo neudržel pozornost, takže já si tu hru musím zahrát off-stream, naučit se jí, pak to vysvětlím v rychlosti svýma slovama a budu hrát a lidi to třeba bude bavit. Rubiku jík za 17, jak to jde. Seven TV má teď opravu serverů, jo, všiml jsem si. Těším se na mikinu, děkuji ti pane generál Games za objednávku. Je už někdo mrtvej nebo všichni žijou? I rest my case! I rest my case! Na jaký palivo jede topení? Boiler je tady, OK. Ty blázínku, kundí hvízdané. Což není mrtvý Dave, nevím. Haló, kluci?
To je v píči, bez lopaty tam nemůžu, vole. Já jdu radši zpátky jim ho. Je 6 večer, takže ještě tady může být pes. Už vlastně nemáš auto nebo vůbec neřídíš? No já řídím, ale auto je pro mě moc drahý, já se nemůžu pár dovolit, koukal ses na ty ceny. Cože, Pogis má vánoční podprsenku? Kdo vlastně potřebuje reálný ženský? Já rozhodně ne, ty jsi gay. Kundibátci! Jeden žije. P-O-G-G-I-E-S. To jsem já. Hajze, ty vole stojí na místě, takže buď objednává Volt. To prase nenažraný. Nebo už je mrtvej. A druhej je Melichar, který je v černém Voidu, což znamená, že ho to někde odpálilo do sraček. Reálně by si ho nevyužil, nemáš práci, která by auto vyžadovala. No, jako sice jsem za poslední dva měsíce byl 14krát v Praze, ale jinak jako by bylo úplně na piču, to je pravda. Kundi Hvízdané, dík za 50, děkuju ti. Hroubiku, dík za 17, děkuju ti. Tousle, dík za 44, Lasting Gossies, dík za 23, děkuju. Herbik, dík za 47. Hail to the king, baby. Petiša, dík za 9. On fakt objednává ten vod? Já vím, já to dokážu kolnout, ne, to cítím. A je, na herdina se... Ok, jak to není ten facehugger, ale on ho zabil? GG, herdina ne, GG, já si připadám, kámo, jak u těch monitorů, ty vole, ve vetřelcích. Auto nekupuj kvůli zmrdům, jako ty, pak nemáme kde parkovat. Slovy Lukáše, ty vole, ten problém je, že benzín auta furt moc levný, že to dokáže dovolit každý píčus. No nic, tak já si od, no, tak já odlítám, oni jsou všichni v prdeli. Hail to the king, baby. Ale jako 2 kila, to je dobrý. Tady akorát napíču, že z toho budeme mít hovno, protože jak jsou 3 mrtví, jak to bude penalty, jak blázen. Já mám svoje parkovací místo, to je k bytu. Tak taky jako tady parkuje Radova na další. Jo. To aj tak zmrdám za to, jestli ten podprůměrný výkon. No jistě, hajzet lazy, jestli ty vole Volt objednáváč. Soláč, Vojto, soláč, kvůli tobě nic nenáme, kurva, mě je mi nablití z vás, podívejte se na tu pokutu, vy klauni. A ta pokuta je teď nic. To je teď jedno, to je teď, pokuty jsou nerelevantní teď, ale měli jsme tam dobrou cinkačku. No, no, ze který je 86 kreditů ve finále. Bohužel, no. Tak jako ty jsi to taky moc neudělal. Já jsem všechno odnesl sem, kámo, kdybych tam nebyl já, tak nemáme vůbec nic. Třebujeme nový lopaty. A. Parkovací místo k bytu chceš, i když nemáš ty sám řidičák, protože ten byt je potom neprodejný bez parkovacího místa. Respektive ne tak jednoduše prodejný nebo pronajímatelný. Počkat, to si vzpomněl až teď po 10 úmrtích? To budeš mít pár hodně. Ne, já jsem si byl, že když chcípnu minule, tak pošlu 5 sabů sobě. GG. Jako jsme téměř financema na nule, borci. Ale tak když splníme kvotu, tak zároveň bude na tu planetu, takže to je já bych dal další rána, pak bych dal planetu. Na tom Assurance to bylo nejlepší, jenom prostě musíme trochu lépe. A teď už se to nedá dát, nebo ne? Jako, už jsou velký kvóty hrozně, no. A taky, jo, taky no. Ty mapy jsou obtížnější. Počítat s tím, že prostě máme prachy. Já si myslím, že by se měli dát rána během 2 kvót, vyděláš na to 5 bábů a pak ty vole na 3. kvótu už jdeš do toho Resident Evil Mansionu, ať taky vidíme něco novýho, že? Ty vole, Jan Kraus v chatu, se dá udělat klidně to prvního ranu. Zdravím, Jan Kraus. Já to musíme projít celý. Na to v tom Mansionu může být klidně tyhle 12 stovek.
Jako fakt? No jasný, ale tak jako nedoneseš to domů, protože tam je hrozně nebezpečí. Jo! První item hned, 40 korun. Jo, ready na Vánoce. Zavírej mi. Máte baterky? Jo. Ano. Menšinu je až 2K. Já vím, že tam to je strašně moc, ty to nedoneseš domů, protože ty vole, tam jako ty monstra, to je masakr. Co je masakr? No ten mansion, že tam je jako klidně 2K v lootu, že jo, ale ty to nedoneseš domů. Tam jeden chlapek ale musí vyloženě být na lodi. Nebo vlastně ani ne. Tam jsou u mě skrytý ty itemy, ale třeba ten obraz, so, ten so, věc. No. V tom je to, v tom je to special. So fucking special. Jsem teda neviděl, ale vidím jenom tady tyhle. Tady wow, tady. Sklad. Tak jo, mina tady je tady jádro ještě. Tak jádro zatím nebereme. A pilahve tady jsou. Ty píčo, a beru váváče. Nikdo vezme to jádro. Tak už mě zkušil. A já myslím, že máme jak 3 kila jako s tímhle vším. Když nikdo z nás neumře, jo. Čet, vzal jsem právě piva, píči se emotikom po pivu. Do prdele, jste tady poprvý. Remote. Tady bylo něco za 40. A jo, mám to. Bachám, tam bývá snubáky, tady jsem našel minulý snubák. Já tady mám remote za 40. Melikare? No. Já mám pocit, že už si dlouho nezmínil termín top dono a myslím si, že to pak má negativní finanční následky. Já se vůbec o to nebojím. Vojto, já nevím, jestli si to pamatuješ, ale z posledních dvou top dono battlů jsem oba vyhrál, takže... To není pravda vůbec! No to teda pravda je, že ty kurva není. Vyhrál si jenom proto, protože si odešel, ty vole, na základě toho, ty čekáš? Jakmile na 5 vteřin máš vyšší, tak řekneš, já už musím vlastně spát a vypneš to instantně. No dobře, a poté, co jsem to vypadl, tak dokázal jsem mít větší top dono, než já, než jsem to už nebyla ta motivace, že jo? Tyba, tohle to byl zvuk orgazmu. Jo. Vyrvěte to jádro, ne? Nebyla tam jiná. A to je důvodný z chat. Jebem na to chat, idem fajčit. Díky Artmane za 76, Angel díky za 23. To na... Ty vole, kudy má? Ale do píči. Nikam nepůjdeš, tady není pavouk chat. Že ne? Teď to vypadá dobře. Tudyma jsme přišli, že jo? Pičo, ne, já si vole, kamaráde, já mám orientační smysl na úrovni boha. Elon Musk vás platí? Ne. Dudulu, pivko! Ježiši, první message a je to jojo. No já bych ho označil a scringoval. Já potřebujeme tady jako 3 kilečka na téhle planetě. Protože ta kvóta je neúprosná. Když se chceme podívat na do toho menšnu, bez toho, aby nás to vyhodilo do kosmu. Tak musíme probit. Už jsem tady. Už jsem tady. Tak já počkám na tebe. Ty vole, potřebuji 3 kila. Dobíj si baterku. Jo. Naliju hrníček. Ne! Rozbitej hrníček. Jdeme, ještě stínem. To je jasný. Ještě stínu cinkoš. Vojto, musím říct, už jsem měl 4 nebo 5 magů. Ano. A je to moc dobrý. No, zesral ses? Ty vole, ne, ale dělalo mi to takový...
riskantní pocity v těle, řekl bych. Jo. To ještě zkombinovat ty vole s proteinem a greencama, ty vole, to je absolutně. No, já to zkombinoval s kafem, no. Jo, to je perfektní recept na žaludkovou enemu. Čau, nevím, jak začít chatovat, poradíte mi? Nezačínej. To je doslova checkout rada, jak začít streamovat. Někde ještě... Oh! Co tu dělaj, ty píčo, mě to málem zabilo. To je ten, co za tebou jde, když se otočí. Jo, přesně ten. A dáš to zabít, nebo ne? Já nevím, nikdy jsme neměli lopatu. Hail to the king, baby. Já ale potřebuji odejít. Ty vole, tady je tureta vpravo. Hele, tak odejdi, já to pokraju. Jsi si jistý, jo? Jo, odejdi. Já nevím, jak zbalit slečnu, poraď mi. Nepiš zbalit se, to je easy. Kámoško, to není snad možný, ne? Co je to magu? Kombucha. Tak, ty ale jak mám odejít? Jak mám odejít a zároveň, abych se na ně díval? Velikáre, můžeš mi vysvětlit, ty vole, jak moment, co ti řeknu, že máš koukat na toho blíž k tobě, tak doslova ten moment. Počkej, vy jste umřeli oba u dveří, protože se jeden neumí koukat a druhý otevírat. A my jsme aspoň tohle zvládli, takže aspoň ten AIZ se dostal ven. Blázne, jak se objevili na této mapě? Já jsem koukal na toho svýho, Amerikán prostě odešel. Magu a Green si perfektní recept na tryskáč. To je v píči. No ale tohle se hraje na hovno, já bych to restartoval, dal první dvě kvóty, ať máme na ten mansion a udělal tam pořádnou cinkaléru. Jde rozjevat lopatou nebo něco? Ne, nejde, jsou nesmrtelný. Takže s tebou jdou celou mapu. Jo. No veni nemůžou ven. To dáme úplně bez problému. Jak si říká, ten Titan není úplně... jako odlišnej mi přijde. Ty pičo, tam mají tohodle. Gege. GG, kvota ne. Tak to je humáč. 120 let stará číka z Five Nights at Magu a Coffees. No pěkně se zesereš. Mrkněte v PC, co na ní zabírá přece. Na PC se nikdo nekouká. Tam bude napsaný podpis, jenom seš mrtvej, vole. Ale to se píše i když ty vole dáš, když tam dáš složku kooperace s přáteli. Titán má bunkr vnitřek, ne mansion. No, ale na Titán se nedostane, protože na to nevyděláme, což ty vole, hádej co, nevyděláme ani na mansion! Ne no, musím mi dát resetíček a neposrat nic. Začíná experimentation a jebat assurance. Přesně, já souhlasím. Teď assurance byl doslova ten měsíc, že jsme viděli nejvíc. No? No ale vydělali jsme na tu planetu? Ty vole, já si myslím, že tam byl problém jinde, hele. Tam byl neviděli, problém, že chcípáte u obchodníka. Neviděli jsme ani na cukrový really mad. Mě napadlo dát tam posluč radaru, když se to bere jako hráč, ne, asi jeden musí být na lodi a použít ten horn. Hele, já si myslím, že před další výpravou bychom si měli pustit Marcus X Selfmade a trošičku se namotivovat na to, jak zdablovat naše kvóty, jo. Protože tohle je ubohý, jako přijdete mi jako broukýs trošku, nechci tady vyvolávat vnitřní poky, ale jsme celkem broukýs. Ty vole, haj se tým teď utekl, jak Usain Bolt doslova. Nemá dost, ten je úplně vyčerpaný, čo? Jednou za pět gameplaya je vyčerpaný po hodince, ty blázne. To bylo close. No. No, pojďme se zabít a udělat nový rán. Jdeme se zabít, no. Pojďme to prostě ukončit. Pojďme to ukončit, musíme dát fresh rán, ať vyděláme vole na mansion. Nebude nám to stačit? Na chcí to nám stačí nic nedělat. Tak přistávám. Já si chvíli. Če, připravte si lana. Stejně mrtvý. Připravte se. Run byl stejně mrtvý. Další seed bude náš seed. Další seed bude world record. Já se musím podívat na subreddit, kolik je teďko světový rekord v kvótě.
Když tady ti letí springtrapové, slyší něco hlasitýho nebo světlýho, tak můžeš se, slyšet tak něco světlýho. Když slyší něco hlasitýho a nebo vidí něco světlýho, tak vstoupí do long reset módu. A nebo máme použít stun grenade. Jo, ty granáty nám tady psali, že jsou top, no. Podle mě, abych to namodoval, vzal ještě další dva streamery a pak není šance, že bychom to srali už. To bych ještě Mášu a Richarda a v tu chvíli, podle mě... Tohle je náš konec. Ten boombox na ně bude fungovat. Ani tak jsem to nezvládl. Ten boombox bude fungovat, no. Ten by mohl fungovat, no. GG? Tak jo, chlapci, zabijím se, protože jsem pro tento svět příliš dobrý. Sorry, Melichare, ale neměl jsi mě nutit do nádobí. Udělal jsem to za tebe, Vojto. Jsem pro tento svět příliš dobrý. Já už jsem po druhý zblácený. Možná, kdybych měl větší top dono než Vojta, tak bych tento svět neopustil. Ušetřil jsem Vojtu tady z tý bolesti. Čet, ale dneska není žádnej top dono bejtyk, bude Melichar je tak pozadu. Tak pozadu. Měl jsem mít větší top dono. Tak to budu muset udělat. Melichar je tak pozadu, že je to absolutní relaxíček. Já se tady jenom mám výštívám, já tady jenom čilíček. Funguje na ně, když si koupíš jiný oblečení. Co? Dobrá parodie na Pokémon. Bio, vole, dementa! Fired. Chat, ticho. Píč, já už zase mluví. No jo, no. Ale byla to chvilková oáza klidu. Prosím tě. Ukecaný kokotku bude něco říkat, tak to je masakr. Tak, Bart Strixy, ty zavři píču. Zavři tu pračku na čuráky a pojď ty vole. Tak jo, kreténi, jestli budete furt kupovat věci úplně k hovnu a nedostaneme se na tu planetu, kterou jsme ještě jedinou pořádně, no dobře, ne jedinou, neprozkoumali, aby jsme třetí stream měli nula novýho kontentu, protože jste neschopný kusy sraček, tak už budu fakt takhle naštvaný. Kámoško, ty jsi si říct, že jsi nejhlasitější. Jsem patelky za stovku. Myslíš si, že když jsi nejhlasitější, tak mluvíš pravdu, nebo co? No, samozřejmě, že jsme na internetu do prdele, vole. Kamo, doslova Trump takhle vyhrál, vyliš mi prdel, okej? Okay? Ticho, Bidene! Come on, man. Jak jsi mohl umřít 26krát? Neumřel jsem 26krát. Když se smudíš a máš pocit, že máš to nabité pod perou? Ne, já se smudím a mám nabité pod perou. Držte se u sebe, ano. A kde je shop? Tady Volty, on je teda Volty. Kde je shop, Pavle? Ztracíme čas? Vyletí. Oh, už je ta znělka! Už ji slyším! Pane zmrzlinář! Lopaty žádný, tak GG, prohráli jsme. Prosím tě. GG. Ale s touhle baterkou dáme celou první kvotu, nemá smysl utrácet prachy jinde. OK, nevracejte se, dokud nebudeme mít 3 kila na první rán doslova. Vracejte ty očálky. Ročně, a to, co přeplatíme, potom se přište k nám, nebo jak to tam ano, je? Ano, prejdu zítra k zubarky a první 4 na straně vela. Ty vole, ty první kód jsem slyšel, vole. Z takový dálky. Aká tu neto? Já ji slyšel. Čet, reálně myslíte si, že Melichar zítra přijde k zubaři? Ten mu řekne, tak, pořádně si otevřete, pane Horavec, a vypadají takhle ty 4 vela, který tam nechal ještě z minulého měsíce. Ale zatím je rekord 5 táců. Titán je na to dobré. Tak já už tady mám signaturu, opět mám kettlebell. Hej Melichare, až zítra přijdeš tomu zubaři, myslíš si, že řekne tak, do kořán, pane Horavec, doby vypadnou tak 4 vela ještě z minulého měsíce. Dobrý. Co je za zvuk?
toho, že se vůbec nikdo nesmíje, to je ten ticho. No to ne, právě, že to hučelo jak blázen, ty vole, aplaus jak v Oppenheimerovi. Blázen. Jediný aplaus, který jsem ti někdy slyšel, byl na Five Nights at Freddy's. Melichare, slyšel jsi někdy zvuk 5K Dona? Já myslím, že dneska večer určitě ne. Dneska ještě ne, ale to přijde. To ještě je moc velkorysý. Jak to, že už je zase mrtvej? Tam je Tureta, on řekl v pohodě, já ji můžu vypnout a chcít. To snad není pravda. Já ji vidím. Já to proběhnu. Ten Pavel, to je klasický, to je prostě, na to se nedá ty vole reagovat jinak, než tou kačenkou v tom super funny vánočním čepci. To je prostě klasická Pavlovina. No jo, ale my tu Turetu fakt neprojdeme. Ledaže, bys byl genius. Což já samozřejmě jsem. Lehce zraněný, stále genius. Hra má tak malej zásobník. A i tak, ty vole, zvládne střílet takovou dobu. Něco je tady velice sas. Vojta spíš čeká, až přijde nějaký subař. Protože přijde, že Pavel je druhej nejvtipnější streamer. Co je za zvuk? Slyším gel. Aerosol. Ty vole, docela toho měli dost, cinkatura. Není tady ta značka? No to víš, že jo, ty kundí hvízde. True je nejvtipnější net po Melicharovi. Čevím jako se říct, že bej otravnej, uřvanej kokot je jako se jako bere jako bejt vtipnej? Kolik vám je? Ty píčo, starý telefon. Tak to je 50. Ano, je mi 12. Tak to chápu. Na poličce byl jar. Na jaký poličce? Málo jsem nedoskočil. Já tam nevidím jar. Jako dole, tamhle, myslíš? Odkud jedete na aerosol teď? To ne! Jsme těžce v píči. No je, no je! Jo, to je ten telefon, já jsem se lek. Hej! Hi, Zed! Hi, Zed! Já neuteču. Já tam ty piva, já bych je tam jako, já bych rád vzal, ale... Tak ty jsi magor. Já jsem v píči. A červený znamená Enemák, modrý znamená Vojta, a to znamená do pěti vtřin Rip and Z. Ty už je v piči, už je v piči, už ho nech, ten už má jdeme dost. Pro itemy nebo odlítám? Ten skončil, jak jsem byl slyšet ten hajzet. Můžeš mi vysvětlit, jak je možný, že ta Tureta měsla 4 kilometrů a ty naběhneš do ní, strčíš jí vyloženě čuráka do hlavně a nic se ti nestane. No protože já jsem jí pobyl, ona mi dala jeden úder a já jsem pak hnedka běhal okolo ní, aby se nestihla otáčet. Já jsem tě viděl přímo v ní, prostě. Žlutá je item, červená enemy, modrá člen posádky. A co je to zelený? Já jsem měl vyskočit na zábradlí, ty vole. Aha, tohle je pro vás žlutá, jo? Aha, tak nic dobrý. To by tě zachránilo. Já jsem měl skočit na to zábradlí a zbít. To je pro vás žlutá, tak dobrý. Tak být vámi, tak radši si nedělejte řidičák, ty vole.
Ty vole, já jsem měl tak, tam byly dvě kila u mě, tam byly doslova dvě kila u mě, tam toho bylo jak sraček, než přišel ten bastard. Já jsem slyšel Hajzeta, ale vůbec ty vole jsem jako nemohl najít. Já jsem tam byl. Pelen Skurvery, Assurance Experimentation, mnohem jednodušší mapa a jsme rychleji na lodí. Bylo tam toho fajně, já musím, ale když pás jde, když pás jde to, co leze, jenom pojet po dvou nohách, skočte na zábradlí a umlaďte ho, on nemůže na zábradlí. A mi, kdo si vzal tu značku tady? Myslíš, že si hajzl z toho telefonu? Já si myslím, že ten telefon nedělá zvuky hráčů, ne? Chat, dělá zvuky hráčů. Zadní sedadel, díky za dvě killča, děkuju. To backseat. To je backseat za 200, to bych si nechal líbit, vole. Já už fakt nevím, ty vole. Prostě, vy asi defungujete v jiných počtech než ve třech, prostě. Ten není Aram. Ten, co leze po dvou nohách, ten imitoval Hajzetův hlas, ale píču, dej není monstrum, co mi imitovat hlas. Či už jste totálně schýzal. Ne, divem. Proč? Joha. Tak prostě odejdi, ne? Ty vole, ta Tureta normálně projdeš okolo ní. Hail to the king. Nothing, já! Nothing, já! Ještě jsme dneska nebyli v menšinu, nejsme na to dostali. Kde byla, kde ta Tureta? Ta Tureta tam je, ale jako dá se oběhnout, no. Ale neříkej to Herdinovi, on to neumí. Když si vejde Herdin, tak je mrtvej, no. Ty pičo. Teď jsem jí zapnul, bacha, míří sem. Ty vole, ona je tady druhá, podle mě. Yield, tak to je signatura. Není v tom skladě druhá, že ne? Ale hřeben. Je, že jo, stojí tady, že jo, jo. Tady jsou dvě Turety. Dobrý, nic mi není, jenom trolím, pohoda. Nebylo to close? Nelez tam, Pavle. Jsou tam dvě Turety, jdi do piče. Neriskuj to, tam už nic dalšího není. A on tam běhl Hajzet. Já vím, no, tak asi je v piči, no. On řekl, jenom to trolím a podle mě v tu chvíli chcípnu. Počkej, to byl Pavel, ne, co to říkal? No, tak jeden jako umřel. On tady přichystal, no. Nice, dude. On je fakt mrt. Tady. Pavlovina. Píči, my nevidíme na ten mansion. Ale teď dáme 3 kila a příště 5 killčů a dobrý. No ale jenže Pavel, vole, prostě si myslíš, že když Pavel vymrdáš ztrácí, ty vole za celý rán 4 kila za baterky, tak to jako ty vole nějak šíleně zvyšuje naše šance. Jediný, co to zvyšuje, šance, že se nikdy nepodíváme na jinačí planetu, tudíž diváci doslova půjdu spát a napíčou kamo a nevím, no jako trošku cringe, jo, ne, už jo, takhle jo. Vnímat tu desetí u Pavla rohu. To už kdykoliv může vybouchnout, to je, když místo zámku dáš bramburku s Cheetos. Nevím, no, jakoby, už jsem konečně přesvědčil Melichara, ty vole, aby kupoval ty vole, ty nový mapy, tak přijde Herdin, co začne blokovat. Nevím, no, dneska cítím, že tady máme nějaký blokády. Kolik tam je těch planet? Nějak 5, 3 placený. Zasraná směna no, v Meku jako mě dneska zavřel. No, nedostaneme, dokud se naučíme deaktivovat ty Turety, ty blázne. No jo, ale nikomu se nechce zůstávat v lodi, že jo. To dělá můj bratr, to můj jediný úsek, jo. No, to byl takovej technický typ. Ne příliš komunikativní, ale... Jo, hype train přijíždí! Melichare, je to, jakoby je to nuda, když nebejtíš ty top dona a neslíkáš já se to a já to bejtím pořád, ale ne, ty vole. Vše konec měsíce, zeptej se, jestli mají všichni nakoupený ty vánoční dárky. Pak řekni, jestli jo, tak v tom případě už můžete se dělat. Jurek, jak to, že není připnutá reklama na merch? To mi vysvětli třeba. Dano spoležení, děkuji ti za 17. Co je tady za mrtvolu? Co je to za chcíplýho hajzla? Hajzet. No jo, hokejový maniáku jich za 53.
K Vánocům si přeju Mystery Box, 4 strašidelná místa u Prahy. Toto mi řekněme, že to není reálný item, který někdo reálně prodává, když říkám někdo, jak tím myslím Dannyho. Chat, jaká je šance, že už se nevrátím živej? Tady byly ty turety, že jo? Takže tady nic. Měl by se podívat na Dannyho, ty píču. Tak aspoň jsme našli toho 12-letýho v chatu. Já se na Dannyho už nikdy nepodívám. Tohle to dodržím. Jak užíváš? Nitrožilně většinou. Jo. Okay. Jsme byli, že jo? Jsme to komplet prolutili. Tak Vojto, jdem ještě vymyslet. Pavle, tam je, jsou tam velký kroky. Ten jediný, co jsme neprošli. Vlevo jsou turety, tady je hovno, tady to končí. No. Tak to umlačí, tady na midu, ruce, tady na midu je potvora. A vidím, že ho někdo našel. Jo. Hele, nalákáme ho na zábradlí, já ho umlátím. Dobré. Večer. Potřebuji, aby přišel ke mně. Haló! Já, pojď ke... Já potřebuji namít, Pojď sem! Pojď na zábradlí! Tady! Ty vole, bude... Pojď, pojď, prostředek! Dělej! Asi musíš na zem. Nás nevidí. Musíš asi na zem. Haló! Hej! Pojď, dělej! On nechce vylít, on nechce sem, jak jsme na tom zábradlí, on sem nechce. Já ho nalákám. Už, ty piču! Je mrtvej? Dobré. Ty vole, mi dal ránu. Není! Už. Svině skurvená. On chytl druhý dech, ty magore! Kamo, já jsem v kritikálu. Teď se ti hypil do mojí palice, by the way, jo? Jsem totálně skryt, ani nevím, jak žiju, ty vole. Nějaký ne, já jsem nějaký v kritikálu. Kamo, to se ještě nezažil, ale tady kůlhá, vem si skryt. Taky, ty vole, za 2 týdny mi je 28, kurva. Jak to, že s touhletou robotou ještě žiju, to je neuvěřitelný. Našel jsem mini skládek, ale bohužel je tady hovno, ne? Počkej. Dobrý, je tady jeden cookie mold. Ty asi tudy. Aha, tak ne. Tady za párou to bude. Haló? Za párou? Tyjo, tady je krve jak z vola. Co je? Je tu hovno, nic to nevidím. Já mám jeden cookie mold za 20. Asi jako možná jdem, no, časově už to není úplně nejlepší. Hoši, mám tady kůru jak blázen. Kde? Tam, jak je ta industriální. No tady, už nebudou ty další kroky. Zapejš prostě tam. Aha. Já jdu zpátku, já jdu zpátky na loď. Okej. Okay. Půl osmý, jo, jako. Ticho, ticho. Co je, Pavle, já nic nevidím. To ještě bylo hodně, kdyby tam kluci šli, to... tak tam to ještě hodně. Dívejte, tam toho ticho, bylo nějaký, vole. Ticho, večer, kurva. Cože? Prosím, aspoň promo na Indie jsem ti dal ke na rozkám, děkuju. Můžete olajkovat můj nový sellout post na Instagramu. Můžeš. Ale držet hubo. Řekni mi to slušně, nebo budu mluvit. Jak je slyšíš z dálky, jak se tam hádaj. Jojo, Truxy. Ty vole, co je to tady za chtí plotinu, píču? To je dobrý storage. Da da da!
Hail to the king, baby. Dobrý, jdem. Kamaráde, to byl Velociraptor. Určitě. Ty blázne. Dál se... Debil. Idiot Bentolínovskej. Jsme nebyl ani jednou na jeho koncertě. Byl jsem na Rokáči. V pašině pode mnou. Konečně pěkný rán. Houpe kurva! Naštěstí. Tři stovečky. 247. Ty vole, to doma splatíme dvě kvóty naraz, kamarádi. Mega, no, hlavně do prdele se možná chat, a teď fingers crossed, podíváme do menšnu. Chat, dám si panáčka zadarmo, to znamená, že mi dlužíte lové. Pojďte ještě jeden Baller, to je takovej salesman, pane bože. Ty vole, Melichare, já to musím zkusit taky, to byla tak dobrá taktika. Vemte si značky. Víš co, já ještě někdy dělám, Vojto, já omylem poděkuju za gifted sub dvakrát a to znamená, že musí poslat ještě jeden v tom případě. Venku něco chodí. Dobrý, frajene, napíšu. Ale po nás nejde, uvidíte se. Víš co, jak ten Božko v bodl, vole, teď. Se, když tak, na herdinám. Hav, přímo na Pavla. Herlinové se žerou první, os! Čet, mě se omylem nalil panák vodky, jakoby... Jak říkal Melichar, ty vole, dlužíte mi dono. Za 8 měsíců. Dobré, čete, ale dlužíte teď. Máte trošku dloužek. Co to je? Absolutní mega pičus, já se poseru. Co je? Co se stalo? Ty vole, tohle je no, svoje. Co jste to neslyšeli, jak tam běhá na začátku? Jo, slyšeli, ale my jsme museli s Melicharem dokončit. Ostuda pro celý český Twitch. Mistr dík za dostanou, že se jde vidět, že Pejsek je dobře vychovaný. Liší na pobel. Kde je Pavel? Pavel is dead, stejně jako Homer. Homer, je za toho panáka. Homer is dead. Melichar, hele, teď si dá Melichar solo, v tom se vyžívá. Bude to chvilku trvat, ano, ale v pořádku. To je ono, Mates, ty jsi totální magor, ty jsi přehodil vlastní top dunu. Blázen tenhle ten člověk, actual crazy. Já byl jednou crazy chat. Tak, já přes takovou trkačku kofí má hezký kluci na mě budou pěši. Jakoby měli by to fixnout, aby nekempil takhle při přistání ten čokl. Tak by měli v dalším patchi fixnout to, že NPC Melichar má strašně moc random hlášek. Dám si panačka s tebou, já do práce zítra nejdu, mám volní sko. Vojta si ten typ chlapa, co si sedá při chcaní, i když je doma single.
Ty vole, tak tohle z toho může napsat někdo, pokud mi zvykne. Tady je zvykne, že mu jen stále utírá máma. Žádnej sráč, který by měl nějaký žemříček svých kamarádů, s kterýma jsou streamy. Protože Telechar neslyší, co říká Vojc. Já mi to neslyšíme. Já to neslyším, já ho ignoruji. Já jsem vytrénoval svůj mozek, aby vytěsnil kompletně cokoliv, co říká Melikar. Nebo lepší, chápeš, ale strašně moc cením ten pěti gulášek, kamaráde. Děkuji ti moc. Děkuji, máte za 666, takže mám poslat ještě jednoho. Podle mě tě teď Pavel pomluvá s Vojtovou a hajzec se směje. Víš co? Měl si pravdu, rep male. Bylo to mnohem lepší bez hajzeta a herdina. Fr, bez čepičky. Tak Hydroger, toho se bojím. Ano, hraju tuhle tu hru poprvé a strašně moc se obudím a budu teď zvát, vole. Ty pičo. To je idiot, on se nechá vyšachovat v jedné místnosti. On prostě nezavře piču, vole. Ale zase na druhou stranu za tý keci si to zaslouží. No tak to je fajn. Blbý je, že on to podle mě přežije, jenom kvůli tomu, jaký piču z toho. Hrozně to vymyslel Pavel, on vůbec neleze nahoru ten slis, no. Jako, když to proleze kolem něj. No dál, ještě dál. Ne, neproleze, ono to vyleze za ním. No, za chvilku už budu moci proskočit. Nádhera! Mělo to, ale vidíte. Okej. Takže. Já aspoň něco poodnáším. Hrýče! Aby se neřeklo. Ty vole, mám tady obětovat tu baterku. Mně se nechce jít jako dvakrát moc, protože tam je psisko. Takže já obětuju baterku, ta je letnější než věci. Tam telefon. Stop calling. V pohodě. Tak a teď silenci ho potkávám. On bude v hodě, on nemusí mi tam zatím bát. Šel bych si udělat čaj, kurva. No, nikdy to nemusí. Nedělej ho, objednej z Voltu. No, myslíte, že pan Ares nedovezou čaj. Pan Roubíček že má rád ty největší pysonky. Zákazník Voltu, nebo co? Roubíčková pomsta. To se? Já jsem byl top 1 v Liberci, než jsem přistěhoval HZ, pak to doslova moje dvouletý objednávky uzmu za první měsíc. Vojto, to kolik máš v objednávek ve Voltu? Ty vole, už jenom to, že to trackuješ. To tam je velkým napsaný, vole. No jako je to napsaný, když to hledáš, no mě to nikdy napadlo hledat, ty ne, to jedeš jak achievement. Já to doslova mám, doslova pozřeš ten, takhle mi napsaný. Ty to hledáš, to díš jak achievementy, prostě každý jídlo prožíráš a říkáš si, už si nemůžeš říkat, že to zapíšu po stream. Je to je pravda. Aha, my jsme přišli o všechno, tak to je fajn. Ano, nemáme nic, za 3 dny, nemáme vůbec nic. Takže a kdo za to může, ukažme si na něj. Pánové, sejdeme se na pracáku. Ty vole, já nechápu hlavně, jak si máte vyhnout tomu červovi. Běžet. Hnedka, jak uslyšíš ten zvuk, tak musíš startovat prostě. Aha, dobré, tak tu... Už asi sedeme kvotu, ne? Necháme se zabít. No, to jako nemáme nic, že jo? Nestartovat. Hážem, řekl ten včerejšek nám neset. What are those? Soboty jak od brouka pitíka, ty kokotu. Šávoj ta vozinu. Zase jsme přišli o všechno. Protože tam se klukou pouštěl bentolíny, tak má vohulený. Já. Dáme tam experimentation, nejlepší mapa for real, no caparino. Ale dej tam cokoliv, co aspoň částečně. Částečně umočí Melichara. Don't hate the players, hate the game, basta. Melichara, ale regulérně jsi měl pravdu, poslal jsem tam panáka, přišel 666 a potom, jakože na sekeru. No, mě taky přišlo pětistovečka, musíš ty prostě oni, víš jak oni se cítí, oni se necítí dobře, oni mají ty... Neslyším! Force push! Čet, já jsem chtěl začít už 7, až jsme toho stihli dost. 11, nestihli jsme aj piču, tohle je konec. Já teď už musíme seriózně, hele. Měl před chvíli a herpočky, že mě prdel. Teď už musíme, vážně. Ale experimentation assurance je shit.
Já jsem ještě nevěděl, že to nemůže za to, že to furt trolíte. Netrolíme, my jsme se trolíme, Pavle. Seriózně. Ty z nás umíráš nejvíce, tak vysvětli, prosím tě. Nikom furt nechci. Vole, já si myslím, že jsi dá panáka na uklidnění, jsi nějaký napnutej. Pavlíčku, teďka bez čepice. Teďka bez čepice. Já jsem si všiml, že ti, kteří nechlastají na streamech čas od času, tak mají největší nervíky, červíky. Neříkej ty vole Pavlovi, prostě bez čepice, nebo bude bez čepice a uslyší ten opravdový orgazmus ženský. Ty pičo, je tady potopa, jak kdyby měl přijet Noé. To je ten film, o kterým Lawrence řekla, že neví, o čem to je, i přesto, že spala s režisérem. Ne, to je matka. Jo, to je matka, ty blázne. No, jsem byl v kině, to bylo super. Kamo, já jsem na tom byl v kině a v Americe to byl jeden z mála filmů, co dostal CineScore F, jakože ty diváci vůbec nepochopili a odcházeli z kina v půlce. Chyba, já to budu musí jít taky orem. Bylo skvělé. Matka je to s tím robotem, nebo ten syn, jo? Jsem doma. Píčo, basa piv netka u vstupu. No jistě. Ty vole, tak jak jo, to vynesem? Jo, ještě metlíček. Tady ještě je air horn. Dobrý, jak to máme skoro 2 kila hned na začátku. To nech Pavlovi tady z toho. Ne, ne. Já mu to nenechám, řeknu, co mu to připomíná. Bude to tady odřízlý. No to tady jde projít, to tady musí projít, ne? Musí tady jo. Projít, jo. To je vždycky propojený. Tam polož to jeceme, ne? Kundi bátku, tady je zamčeno. Hele, další piva. Že tady je tolik piv, ty vole, že je čas napsat po pivu. Hele, Melichare, jsou tam piva jedny ještě. OK, vezmu. Tudy má a nahoru. Jsou tam jedny piva. Tam už nic není, tam. No, kde jsou pivstony, jo? Napravo, nalevo? To nevím. Co jí děláš dole? Je čas se neutopit, námořníku. Plav za mnou. Voda stoupá s každou další hodinou. Smiley face. Zjistili jsme, že díky tobě, když si hrál s Melicharem, Growím a Nebrychem, že se nikdo nedokázal dostat na další nejlepší planetu. Děkuju, pane Smiley face, za 200 korun. Ale já to nemůžu. Ale jak to mám jako ty piva dát nahoru? A už. Dobrý. Hotels. Airhorn. Wife beater. Teda ten egg beater. Martine, dík za 20 měsíců. Čau čokoládoví lidé. Nazdar. Moment, já se musím vyblá, abych to řekl. No, takže, jak říkám. Luboši, čau a děkuju za 10 darovaných subů. Mám jenom jednu jedinou otázku. Proč to nebylo radši v Donu? Ale miluji tě jinak, samozřejmě. Luboši, děkuju. Buď zase nemutnul ses. Mně došlo, že jsem ženej, jsem mutnutej ve hře, takže když jsem doslova říkal slovo na N a běžel by Pavel, to by dostal pán. Ty byl fakt jako jediný štěstí, že tady nebyl. S těma pivama je čas zavolat o pomoc pivmenovi. Tamo konečně cinkačka emote zpět. Boys! 7TV konečně funguje. Cinkačka emote je back po celém dní. Víte, co to znamená? To už může být nový top dono. Už je cinkačka back. Další. Ahojda! To je dobrý, no, vem to a jdem. Tam je ještě jedna věc, ale to nestínem. Jo, máme čas.
Já, tak to bylo dobrodní, jo. Jsme byli odpoledne teprve. Počkej, a co tady dělá to jádro, když to vytáhneš? To žádná ta radiace nic nedělá, ne? Ta radiace nic nedělá, no tak jako rachám, nepoznáš ten, že máš. Jako je to moudré jít do té vody? Jo. Není tak hluboký, jak to vypadá. Modi, jestli přidáte slovo buzíček jako emo, tak máte všichni permu. Komandér plebus, dík za 16, nazdar. Co to bylo za giggle, já to neslyšel. To šaket? Nemluvte mi o šaketu. Abych se vrátil, tam je ještě V-type engine. No jo, ale vody tady bude fakt hodně už. Co tam waflí ten Pavel, že po čem to ten dude waflí? Ty vole, ale cinkaléra, jako nebudu hát. Já tam rychle nakouknu, OK? Už nestihneš. Ticho, stihnu rychlovku jak blázínek. To je tma. Co utopíš? V 6 se už utopíš? Neutopíš, to přeplaveš, když nebudeš mít nic těžkého v ruce. Kudyma jsem přišel. Aha. Oh! Mám to. Haló? Čet, musím teďko opravdu dát bacha, abych se neutopil. Haló? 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 Je někdo ve mně? Tady! Potřebuji pomoc s motorem! Ať se neutopím! Tady jdu pro něj, daj dole. Musíme to dát, ať to dáme na staminy. Jo, pojď. Tady by to mělo být v pohodě, že? Jo, tady už to je guči. I am under the water, please send help. Please help me. Čum, co jsem ještě naš... Ale vítaj, Benjin, krása. Krása. Máme cinkačku přes 4 kila teď. Čo, to je ono. Ne, žije, furt Pavel žije. Pavel tak žije? Na ně počkáme. Jo. Tak je někde venku, ukáž, já si domrknul. On je ve vodě někde. Jo. On jde druhou stranou, ne, ale... Pavle! A je blízko, ale má tam... Chceš pomoc? Ne, já nevím. Ty vole, je tam pes, držu mu. To není pes, to je nějakej... Je to pes, vole, teď tam šel. Ten netopíří kůře. Co? Ty na člověka najdou. Netopíří kůře. Jo. To je ten, co může za wuhanskou chřipku. Tak jo, můžem. Letíme. To je cinkatura, ještě jednu takovouhle a letíme na mansion. Kamarádi, tak to byl zatím nejlepší run. Ten sen byl výživnej, no. Počká, Pavel žije, proč není na lidi? No budu žít, když mi otevřete. Heslo, jaký je heslo?
přijeli jsme autem, hajzle. Pro příště, Pavle, heslo je vodňanský kuře, okej? Okay? Leď! Blázni. Vy vždycky čekáte na poslední chvíli, už to mohl být triple rip. To bylo to dobrý, no. No. All female orgasm prostě. Není, vole, to je... To nejde za... MLG... Loud female orgasm. A byl tam to ještě víc. Ty vole, 428, já vám říkám, že to dává prostě... 428 a stále nenastal žádný posun. MP rank leader. Neskutečně. Jaký rád, insane, já se cítím teď úplně jinak. To se bylo dobrý, zase to doplnilo. Takový namotivovaný, takový načatý, jak mourovatý kocour. To se mě doplnilo ten misi, ten chybějící dopamín. Nebo... Krát a může mít to na večer, ty dva čtyřikrát. Co? No. A bereme potom Titan nebo Mansion? Ty vole, Mansion je jako nejvíc spooky, tam je nejvíc contentu, co je jako pro lidi na streamu, takže to bych dal. A já jsem tam ještě nebyl. Tam... Titan je furt ten samej bunkr, tam ani jako to nejde rozeznat moc. Právě no. No a ještě lopatky, jak máme aspoň. Ten Mansion je top cake a to si to lidi, ale já ti garantuju, že budou psát Melikare v tom Mansionu XDčka skoro tak rychle jak u Hajzeta, když si objednává. Nepolujte tu baterku. Tady už se spí, Vojto, tady už nikdo nepíše XDčka. Ale píču, nevěřím. Jo, je zítra je stávka, taky ne, ty vole. Už jsou tady, jenom boti, bohužel. 90% tyho chatu nejde zítra. Či jaká kurva stávka? No, Čeklau to dneska vyhlásil. Pro. Stávka DJů. Mám sklad. Oh, tak tady je cinkatura. Oh! Hoši. Hoši! No? Mám cinkaturu, pojďte ke mně, dej fire exit. Pojďte, daj. Je ta stávka, byl to vtip, nebo fakt je zítra stávka? Já vůbec nevím, vypadám jako, že chodím do školy. OK, tady jsou dva hve a tohle sto. Všej byly pickles a šroub, takže jsou tady tak 2 kila v této místnosti. Plus je tady fire exit vpravo. Tady les je fire exit. Yeah. Už vím, když se objeví pružináři, jak zradí své kamarády, takže pohodě. Pič, to je na Mansion jak blázen. Jestli někdo nenakoupí sračky, nebo všichni nepochcípáme, tak další... Nelichar zase koupí zepganu, bez tak. Nekoupí, protože bych mu zlámal hnáty. Chat! Splníme kvotu a letíme. Na Mansion, co vy na to? Na to bude extrémně děsivý. Byla v pondělí, no to vím, že byla v pondělí stávka, já jsem koukal na Checkloudu speciální informační stream, kde to celý den monitoroval. Co ti jebe? Já jsem to všechno poslouchal. Tak, kolik to máme teď? Dost. On to nepočítá všechno, že? Jo. Nepočítá. Vole, 400 máme. No, třeba 500 pade na tu planetu s Mansionem. Hail to the king, baby. Mohla by na té planetě s Mansionem být diletace času. A to je ta červená? To já nevím, já jsem u toho kompu. No ty místnosti, že jsou červený, jakože. Jsou tam knihovny a je to vypadá tak jak Mansion z Resident Evil 1. Jo. Planeta za 600 má taky Mansion, fr. Je to ten stejný jako layout. Je stávka DJů. Tam se do toho Mansionu dostaneš pohoději přes tu sněhovou bouři, protože oni tam ty světla vedou dovnitř. To je další 40 vstupu, to beru. Ty pičo. Abaka. Vody to kurva míří na mou.
ty jsi kokot! Ty jsi totální kokot, Heisen, ty jsi úplný debil! Vojto, ty jsi úplný debil! Ty se podíváš na mě jak cípru a stojíš v té místnosti, když vidíš, že tam mě to zastřelilo! Nemluv! Nesneš se argumentovat! Pozral z toho! Ty vole, ty stojíš nad mojí mrtvolou a hele, on umřel tady a ta Tureta se sklopila do tohohle úhlu a ty zůstanu tady. Tak jsi tam viděl, že jsem mrtvej, když jsem vypadl nahoru, ne? Ale já jsem byl v šoku! Čet, mám udělat IRL stream z fakultky, z bahňáke. Ty vole, byla tam konvice za pajdu, ale Tureta nás dobře nabejtila. Píči, kurva. Potřeba ty vy. To určitě bude stačit, každopádně na mansion. A mu neříkej mi, že jsem zase netrefil. Jak je to možný? Pavel se netrefí na loď. Ta mapa je pokaždý doslova stejná. Co ti jebe prostě? On je regulérně senilní. Hej, on prostě podle mě se nezvolce, občas podle mě míše ztratí v tom jejich baráku. Já jsem v životě nebyl tak desorientovaný v nějaký videoře jak tady. Ty vole, tohle to říká, i když stěhuje stream studio z podkroví do sklepa na léto. No tady takhle jdu za ten kámen. Jdeš tam doprava. Proč? Co ten Pavel dělá? On si dělá layouty na to, prostě kde je kámen na té mapě. Co použít skener, jako skener nepoužít, ten se ukáže. Teď se jde, jak toho Pavla zabije, toho, teda Melichara, jak ho zabije, taky ta Tureta, počkej. No to ne. To jo, čet, já si jdu vyfotit na mobil, počkejte. Co? Dobře jsme tam vyčilovali. Kurva dělá? Jo, takže šel jsem. Jsem momentálně na prohledávačce, prozkoumávačce Krejčířovy vily a tady dva mrtví troule. Ty vole, na tohle to má čas, ale splnit kvotu, aby diváci před půlnocí ještě viděli mansion. Jak je vezmu, bych potřeboval? Musel mít prázdný ruce, že? To bohužel nemám, hoši. Já mám plné ruce práce. What's up, Jake Paulas? Dej to na storku. A je to takové moje kompro. Prosím tě, jsou tam dvě mrtvoly, odnes je do lodě. To si děláš prdel ze mě! Nedělám, fakt! Běž se podívat sám! Prý magusy to jsou, Pavle! Pavel je vytočený, protože zase bude muset hledat cestu domů, kurva, třikrát. Hrozně nasranej, ty vole. Rev mal dík ze dvě kilča, alchymistr je lepší jak Mad Monk. To jsi neřekl. Pavel je tak vtipnej, no už se blíží. Šestá. Takže už tam nejdu. Sakra, já doufal, že ho sebere ta Tureta, kurva. To by bylo nemálo funny, to je pém. Pojď. Kdyby někdo chtěl baterčičku a spočítat. Těma trubkama, že ho nemůžu zjít. Co tam ten Pavel tancuje? Potřebuješ nějakou lopatu, že bych ho vyjebnul z toho. On prostě doslova, jak lidi v multiplayeru vždycky, když t-bagujou, toho koho zabijou. Co dělá do piči? Hoří mu péro z hůru nohama, ale... Ty vole! Co? Heizet! Co jsi to měl, ty vole, s tím herdinem? Počkej, a teďka kouří mě nebo máš tebe? Pohůžek. No já už jsem na palubě, podle mě. Aha, tak ať pokračuje. Pokračuj, Pavle. On vidí tu mrtvolu jinde, aha. Kdy to bylo? To počkej. Pohaj svůj. Stejně to musím vzít tohle. A teď se ztratí. Sežere ten pes, ty vole. Ty máš opravdu vážnou sexuální deprivaci. Ty píčo, vypadám jako, že mluvím každý 3 minuty o ženském orgazmu a když vidím mrtvolu, tak jí chci vyhulit péro, nebo co? Přesně. Čiže, mluvil jsem dneska o svým penisu, asi myslím, že ne. Jsem ho ukázal ve 4K na kameře, to jako jo, a jsem ochotný to udělat znova, i když ty vole po těch dvou panácích, já nechci líst na ten stůl, já se bojím, že bych se zmrdal. Ale zase na druhou stranu, ty úchopy jsou pevný. Co to je? To je to fail.
Co ti jebe, oni můžou žrát co sebe. Co ti jebe, to je? Kámo, on má doma udělaný, že ty, že se prostě ty... Oni se zabili vzájemně. Jo. A tam nahoře je další. Hej, tak to je mega beat. Cool, že má v 10-eurové hře udělaný fighty mezi monstrama. To byl dobrý beat, už jsem na to chtěl dát Planeta Opic. Dobrý no. Pojde, on tam má šoustačku, pojde. Prej, kdo je sexuálně deprimovaný? Tam našel on je deprimovaný! Výrobka, prostě tak, Pavel, ty a tak to je... Pavel má prostě ten problém, ten klasický manželský problém, kde přestává sex, když jí dáš prstem. Počkat, víš se podívat ven ještě na chvíli? Já hele, hej, Isaac, neřekneme mu to. A uděláme challenge. Dobrý, nic tu není. Jsi se ovole. Jestli zvládne říct jedinou větu bez sexu, okej? Okay? Dobře. A neřekneme mu to, jenom to budeme poslouchat. Dobře. Ty vole, zase 4 kilo, no škoda ty toho vole, turetový bratři. Ty pičo. Ty vole, Pavle, já mám normálně prostě pocit, kdyby mě tam někdo protáhl na té chodbě. Máte tu jednu baterku, kdo chce. Pavle, co se tam dělo, když jsi šel pro mojí mrtvolu? Jak jako dělo, jakože když jsem se tě snažil vyndat z těch trubek? No. No, já jsem tě měl z hůru nohama, že jsi tam byl tou jednou nohou šplajcej mezi těma trubkama a nešlo mi tě sebrat. Ty vole. Já jsem nemá ležel na podlaze. Aha. Protože, Pavle, já jsem cítil trošku jako lechtání ve spodní části těla, nevím, co přesně se mi tam dělalo. Jo, no tak to počkej, až konečně uvidíš materiál, kde zažiješ ženský orgasmus a... Ty vole. Ty vole, to už je na mě trošku jako moc velká síla. Já už nikdy nechci slyšet. Minimálně ty vole po zbytek tady z toho měsíce, řekněme roku. Slovní spojení ženský orgasmus. Já ho nepotřebuji zažít, no, vidět, jasně, já ho nechci ani slyšet. Tady tohle slovní spojení zazděl pořád tak 4x méně než Top Dono, vole, dneska. Hele, tady to to není vůbec pravda, dneska je Top Dono vyloženě to, zmíněný to jsem, skoro vůbec, ty ve premelikare pozadu. Když mluvíme o tom, čeho máte nedostatek, já mám větší Top Dono, tak mluvím o Top Donu a Pavle ten ženský orgasmus. Prostě jo no, Pavle, jakoby... A Vojto, slyšíš to? Ty vole, slyším to. Slyším novou českou indie hru. Jdem na to. Hoči. Bez čepičky o půl jedenácté, spí. Ty vole, 117. Jdem na to. Cíkačka. Ty piča! Vem to! Prosím, řekni mi, že to tam je. Přežil to? Prosím, ty to přežil. Ty to přežil. Jo. Do píči. Ale nepoletěj sem, že ne? Když jsem vzal ten úl. Ne. Jsem v klidu, že jo? Ne, už jsou úplně v píči, já jsem otáhnu daleko. Hej, otáhl daleko, chat, že jo? Že jo. Že jo. Ok, co to... Ne. No to ne. Ne, já je vidím a já je nechci. Dobrý, nejdou tudy, je to v klidu do prdele. Če, dáme panáka? Cinkačka jak nic? Vojtova oběť. Správná odpověď je ne, vy alkoholici. Je to dobrý. No, tak tady ne. Čer, víte, že v titlu, jak jsou označený další streameři, jak můžete jenom kliknout na to ad a máte tam krásně, můžete předsvaknout tam Erichara, Herdina nebo Hajzeta. Co ti jebe, tam je double turret. Pavle, tohle přestává být vtipný, rozumíš? Ty turety jsou fakt všude úplně. Nic nebudou. To malý kare.
Mám to. Tak to. Tak je. Na tom mrdám fakt už dneska, ty vole. A co je, ty jsi tam... Kamaráde, doslova jsem riskoval pisk, abych to vzal, když tam byly dvě turistiky. Ale já proč bych vzal, ty tebe odpoledne, ty vole! A co teď budeme dělat tady v týdně? A máme baterky, ne? Tam ještě jeden úl za 117, tak ale každého já chvíli může cinknout 700 doma. Děláš, ne, nemůže. Nemají se tak moc rádi moje nahý tělo. To jakoby, hele jo, je to hezký a všechno, ale nepotřebuješ to, jako mi před očima furt, jo. Co dělá? Chce upout na tvou pozornost? No dobře, ale proč mi píše člověk, který se vyhejbá jakýkoliv zmínce o donatu, že já jsem sara? Zavčilováno. No jistě. A kurva. Jsou hodně nasraný včely. Pavle, rozdělme se. Já mu za to. Rozdělme se, kurva. GG, fajgane. Rusové, fajk vymrdaní, bastardi, nejak drtálci. No, tak doufám, že bych vezl idioti. Neandertáci zastraní s těmi úly, fakt. Já si myslím, ty vole, že po desátý se jdou vzít ty úly bez agra včel. Boha. Vole, mě vymrdlo z nich, kamaráde, normálně. Děku 250 korun od koza, to je vývka. Já tu pojedu jenom můj bože, 350 korun to budu, no. Pavel je sexuálně frustrovaný. Ne, přijde vůbec sexuálně frustrovaný. To je bezva, děkuji. Melchare, přijde ti, že Pavel je sexuálně frustrovaný, že mluví furt o mrdání? To jako zní jako cápek, který dlouho nesouložil. No, no. Ty vole, dejte mu pogi s emoji. Označte, běžte označit Pavla. A dejte mu pogi s emoji, spam. Co se stane? Nech toho, nebo dostanu erekci a nebudu hrát tak dobře. No jistě, já nevím. To není možný, kámo. To není možný, to já to dám. To není možný, ten Pavel je nejvíc nevyšou stanej třicátník v Třebíči. Hej, ten Pavel podle mě jede No Nut November, myslím, reálně. Pavel už by měl vzít tu placenou spolupráci s testosteron hormonal replacementem, ty. Hej, ale ne, on musí reálně jet fakt jako No Nut November, on podle mě, jak má ten finální dva dny. Když No Nut November, tak zníš právě jako gigačet, a ne, ty vole, takhle to zní jako cápek, co on ní právě třikrát denně. No ty vole, tak no to je pravda, no. Pavel zní jako ten frajer, co se vrátí domů prostě z práce a říká si jo. Teďko bude pohoněníčko, no jo. Teď bude postříkáníčko, je. Yeah. Prostě ta couple gaming room, to nebylo moudré. To tak nejde, já si nemůžu soustředit. Ale kreslený kozy, to je spíš Vojtova parketa, si myslím. Ty vole, on nepřestává. Hej, on nepře... On to mluví? On teď mluvil o kreslených kozách. Já mám dispozici ty reální, takže já jsem v cajku, dík. Ty vole, to ale... No právě, že to... No. Ty vole, buď to i ty český souložíš a to si slíbil, to je masakr. Hej, někde byl, nebyl? Moje trapeze, ty vole. Proč nemůžu vzít zase? Já už to slyším. To jako větší sojovou formu jsem ještě neslyšel. Pavle, to byl bombe. Dneska se mi zdálo o zlatý Mike Trainu, ještě jen rýtap a doslova už jedeme do štátlu, plňáci. Nebudeš mi nikdy kapa, nebudeš mi nikdy kapa Hype Train. Nebude Golden kapa. Proč tam má to hnízdo? Ještě jeden! Stálo to za to. Proč tam má to hnízdo? 117. Stálo to za životy vás všech. Je to tak. Váku. Ještě jeden. Doufám, že Pavel nedostal erekci, když o ty večeri začali kýchat do péra, ty vole. Pavle. Jeku derkíku za toho zbudku, no jo, vítej v klubu dobrých přátel, tak zas není zlatý Hype Train, kurva.
Pavle, konečně, Pavle, konečně tě někdo opíchal, byly to včely, ale... Splnilo se ti přání. Teď můžeš přestat mluvit o těch věcech, o těch hrozných nekřesťanských věcech. Už to neříkej. Jsi špatně pochopil, moje přání bylo, aby nikdo nebral skurvený hnízda před 10:30 večer. OK, dobře, ale... Z jakého důvodu tady vidím jedno hnízdo tady na zemi, do prdele? Pavle, já jakoby... Já jsem ho sem donesl úplně v pohodě. Pavle, vzal bys si to hnízdo před nebo po ženským orgazmu? Počkej, abys se nevzal druhej ani? Vy jste nevzal ten druhej? Ženský orgazmus, to jsem to slyšel. No já jsem se ptal, jestli bys to hnízdo vzal před nebo po ženským orgazmu. Tak si myslím, že dneska Pavel zní jako někdo dostrčil péro do bosího hnízda. Tak co, přistáváme? Na teklý pohlavní orgán je citlivější, že jo? Ale... To si okay, já někdy ho zastavte, reálně ho někdo zastavte už. Pavle, ale já... Ale přiznej se, že držíš tou na tvém brazbě, mají ti ty dva dny a máš plný koule, jen to řekni, ty vole. Pavle, já bych byl radši, kdyby jsi mi teď vystříkal na obličeji, ale držel by si hubu pod zbytek streamu. Tak já jdu prodat věty, to už nikdy nechci slyšet. To nevím, no asi, tady není nikde nějaký způsob, jak někomu nastříkat na obličeji, no. Zas baští. Co říkal? Co kurva řekl? Tak tady je takových věcí, ty vole, máš tady robota, máš tady, můžeš klikat uvaračem, poukat fénem, a nemáš ti žádnou stříkací pistoli nebo tak něco. Bude to už je plný? Ne, počkej ty! Zbytečně, já ten klaxon. Běž o toho pryč! Já chci ten airhorn, ne, on ho sebral! Děkuji, Toko. Jo, teď jde cinkačka, kámo, letíme na house, stopro. To bude cinkačka, nechce ten výblok nějakou. Si už vzpomínám. Děkuji to, koho, za tí. Cože, če, tak to takhle nemůžeme nechat přece. Ha! Tak to ne, a tady Melikare, malé top dno, nevybouřenej Pavel, může to být horší, zítra zubáš, ty vole. Dneska rozhodně ne. Jsou výmluvy, to nejsou výmluvy. Dneska je to fakt katastrofa. Ne. Jako hrát s vámi, dobrej, aniž by bylo 10k top dono, je docela utrpení upřímně. Jako fr, no cap. Fr, bez čepičky. Ty blázne, 1100, ty píčo! No. OK, dej tam ten mansion, bereme baterky, bereme lopaty. Mansion! A vem ten za 500 pade, ne ten za 600, tam jediný rozdíl je obtížnost. Nikam nelekte ještě. Můžeš v nákupu. Experimentation je k čemu. Chat, můžu dostat jedno tučný, let's fucking go do chatu! Na ten zasraný mansion konečně. Tak, objednal jsem 4 lopaty, 4 pro flashlighty a máme pořád lítěl. Gratulace, zpátky uši. Do výřivky. Zpátky pojďte pro tu objednávku. Takže let's fucking go na druhou stranu. Berte, každý máte jednu. A jakou dáváme, Titan nebo kterou? No, tu za 500 pade, tu s mansionem. No, Titan vypadá úplně stejně. Jsou tam nějaký ty? Jsou tam... Je tam něco pro mě ještě, nebo není? Já mám pocit, že ne. Bylo tam pro všechny 4 itemy. Počkej. Mansion za 500 pade dej. Počkej, ať jdete. Toho tam bylo pro tebe. Počkej, až budeme na obě dráze. Ej, tak jste píču! Stun granaty jsme mohli... Ty seš koko, ty jsi odletěl bez nich! Do píče, tak dělaj do prdele. Když říkali, že ještě pro... Okej, Melich. Nevadí. Melichare. Nevadí. Jakoby máme teď 4 kila. Rent je Stormy, ale borci. Co jsi říkal, že tě to neposunulo? Jak neposunulo, kurva zas? Borci, Rent, ta mapa menšen je Stormy, to nevadí, ne? V pohodě, jestli tady za 500 pade, jak to bude sranda. Tam tady vždycky Stormy, že jo? Hajzete bez trika, to je frajer.
Tady tenhle move nastal dvě baterky a dvě lopaty, by the way. Jo jo. Já nejsem bez týka, bez týka už nestreamuje. Co jste tady dělali, kurva? Jsem rád, že pítí. Sundej si triko, sundej triko za to Dono nebo No Balls. Ty flashky nedej ti na ně. Ty pičo, tady to poznávám, konečně začíná content. A počkej, ale já ty nemám baterku. Ty pičo. Pičo. Mí tady jsou blesky. Já nemám baterku, ale. No, já nemám. Mám. Ale tak si vem tu moji, já ji nepotřebuji. To jste v hajzu. A to moc nikdy za pokračování děkuju. No, je to Stormy dneska, bohužel. Čum z kravaťáku. OK, ale setkáme se před hlavním vstupem, jo? Jak se dá pičovat to bouřka? Kde je hlavní vstup? RNG. Ty vole, ta bouřka ti detekuje lopatu. Tady si můžeme schovat. Co to je tady to? To je jenom chajda. Tady je blbý, že ty nemůžeš níst metalický věci, když je bouřka. Do největšího tluč huby udeří jako do prvního blesk. Hajzete, to se svlíknul kvůli těm hrdinovým zmínkám po stříkání. OK, já už nikdy nechci dát Pavle. Pavel je sexuální predátor. Nikdy. Já fakt doufám, já fakt doufám, že se mi nezjeví ta holčička, jestli to zjeví třeba tobě. Tak to vypadá dobře, přesně. Já fakt doufám, že ta holka bude ukazovat tobě. Počkej, ale kde je ta holčička, já už jsem se připravil, no ne. Nechal už je mrtvej, tak to bylo dobrý, ten si užívá trochu mapu. Nebudu to říkat ani, tak. Čivoj to, kde seš, já nechci chodit. Jo! Ty pičo, 122. Sýkačka! Dusl, action, počkej, pojď, AJZ.